Dobrý den přátelé. Zase je tu pondělí a protože je 6. prosince, tak nám do konce roku zbývá pouho pouhých 25 dní. Dnes má svátek Mikuláš. Včera chodil s čertem a andělem a já vlastně ani nevím, jestli mu to svědci covidovi náhodou nezatrhli, tak jako to udělali s vánočními trhy. Ovšem svátek slavy zatím nezakázali, takže vše nejlepší Mikulášové. Tohle mužské křestní jméno Mikuláš vzniklo z řeckého jméno Nikolaos, a původem jména jsou řecká slova niké s významem vítězství a laos s významem lid. Mikuláš se pak překládá jako vítěz mezi lidmi nebo vítězný lid. Křestní jméno Mikuláš nemá ženský protějšek. Další podobou téhož jména je Mikuláš ale je nutno dodat, že významově jsou mu příbuzná jména Nikolas a Nikola a stejný význam mají jména Vítěslav a Viktor a také Nikodem, Nikita nebo Veronika. Sluší se dodat, že jméno Mikuláš je dnes často spojováno se svatým Mikulášem z Myry. Tento světec z přelomu 3. a 4. století proslul svojí štědrostí, Dodnes je oslavován rozdáváním dárků dětem. Svatý Mikuláš je patronem dětí, ale také námořníků, obchodníků, lékárníků, právníků a nebo i vězňů. Tak teď už jen dodám, že Mikulášů je u nás 2577, takže se jedná o 123. nejčastější jméno u nás se vyskytující. Letmý pohled do historie nám pak říká, že 6. prosince roku 1774 Marie Terezie zavedla povinnou školní docházku. Asi pocítila potřebu, aby se národ začal vzdělávat. Tak nějak mám pocit, že dnešním vládcům jde o pravý opak. Úvod máme za sebou, tak teď vzhůru do mediálních prostor, na což nám zbývá již necelá hodina. Dnešní monitor zahájíme pohledem na rusko-americké vztahy, nebo spíše nevztahy, očima Paula Greiga Roberce. Strategické chyby Kremlu vedou k válce. Zatímco americká prodejná média a prodejní vědci závislí na Fauciho kontrolovaných grantech NIH a Big Pharma vyvolávají strach z relativně neškodné varianty Omikron, Skutečná nebezpečná situace, kterou jsem předvídal sedm let, zvedá svou smrtící hlavu. Arogantní hlupáci ve Washingtonu ztracení ve své vlastní píše nacvičovali jaderné útoky na Rusko ve vzdálenosti 20 kilometrů od jeho hranic. Ruský minister obrany Sergej Šojgu oznámil, že washingtonská operace Global Thunder Testuje odpálení jaderných zbraní proti Rusku ze západního i východního směru. Ruský prezident Vladimir Putin prohlásil, že Washington nebere vážně varování, aby nepřekračoval červenou linii načrtnutou Moskvou. Putin má pravdu, ale je to vina Kremlu. Jediným rozhodným krokem, který Kreml podnikl v reakci na intenzivní provokace Washingtonu a NATO, bylo rozhodnutí Kremlu akceptovat drtivou většinou hlasů obyvatel Krymu, kteří se rozhodli pro jeho opětovné začlenění do Ruska, ke kterému toto území patřilo 300 let. Alternativou pro Kreml byla ztráta ruské černomořské námořní základny. Strategickou chybou první velikosti bylo, že Kreml odmítl stejnou žádost Rusů žijících v Doněcké a Luhanské republice tedy na územích, která byla rovněž po staletí součástí Ruska. Tím, že Kreml ignoroval žádost donbaských Rusů, je vystavil válce a ničení ze strany ukrajinské armády a různých neonacistických ukrajinských milicí. Kdyby Kreml obě republiky na základě referenda prohlásil za ruská území, konflikt by skončil, protože Ukrajina by se neodvážila otevřeně na Rusko zaútočit. Bez probíhajícího konfliktu by Washington nemohl pokračovat ve svých machinacích proti Rusku na Ukrajině. Ve snaze zachránit situaci Kreml připravil Minskou dohodu, kterou měli západní mocnosti podpořit, ale nepodpořili. Konflikt tak od roku 2014 nadále doutná a poskytl Washingtonu sedm let k tomu, aby pomocí protiruské propagandy určoval narativ. Pasivita Kremlu a jeho snaha spoléhat se na dohody se Spojenými státy a NATO při řešení ukrajinské situace, kterou Washington rozhodně nechce řešit, přesvědčila Washington a ministra NATO Jence Stoltenberga, že Rusku se bojovat nechce, čímž vznikla situace, které jsem se obával. Washington dospěl k závěru, že červené linie Ruska jsou pouhou retorikou. K tomuto nebezpečnému výsledku přispělo mnoho dalších selhání Kremlu. Kreml stále dovoluje Izraeli útočit na syrské území, i když k zastavení útoků by stačil jeden telefonát od Putina. Kreml stále dovoluje okupaci malé části Sýrie vojsky USA a arabskými žoldáky CIA nepřátelskými vůči syrskému státu. Kreml stále nereaguje na masivní urážky ruského prezidenta a o těch, kteří Rusko urážejí, mluví jako o našich západních partnerech. Nejsou to reakce, které by vytvářely dojem, že za červenou linií Kremlu stojí nějaká síla. Kreml také neúspěšně předvídal kroky Washingtonu, což svědčí o neschopnosti zpravodajských služeb nebo o ochotě Kremlu nevěřit zprávám ruských zpravodajských služeb. Navzdory odhadnutelné situaci Kreml nedokázal předvídat invazi do Jižní Osetie v roce 2008, kterou provedla gruzínská armáda, vycvičená a vybavená Spojenými státy a Izraelem. Putin byl na letních olympijských hrách v Pekingu. Kreml nedokázal předvídat zjevné svažení demokraticky zvolené ukrajinské vlády. Washingtonem a nahrazení Rusku přátelskému režimu režimem neonacistickým. Putin byl na olympijských hrách v Soči. Washington prostě nebude brát vážně vládu, která není schopna adekvátně reagovat, když jsou porušovány její zájmy na jejím vlastním dvorku. Člověk by si myslel, že Kreml se poučí ze zkušeností, ale zřejmě ne, v souvislosti se zprávami, že polovina ukrajinské armády je v oblasti Donbasu a ohrožuje ruské obyvatele, hrozí americký minister zahraničí Blinken Rusku vážnými následky, pokud Rusko bude Donbaské Rusy chránit. Představte si, že taková nula jako Blinken, člověk bez schopností a úspěchů, představitel druhořadé vojenské mocnosti, která diskriminuje své vlastní bílé vojáky, vyhrožuje dominantní světové vojenské síle. To je spupnost, spupnost podporovaná léty slabé reakce Kremlu na velké provokace. Jak se již varoval, nevýrazná ruská reakce, byť vedena dobrým úmyslem, podporuje další provokace a dříve či později Washington učiní rozhodný krok a překročí červenou linii. Rusové zahnání do kouta už nebudou mít jinou možnost, než reagovat vojensky. Obava z jaderné války je důvodem mého varování. Rusko musí rázně zakročit, aby zastavilo postupující provokace, které mohou skončit pouze válkou. Proč Kreml reaguje na urážky a provokace tak mírně? Nemám žádné interní informace. Spekuluje se o tom, že za prvé Kreml chce, aby Rusové z Donbasu zůstali na Ukrajině, aby oslabil vliv protiruských postojů na západní Ukrajině. Za druhé, Kreml nechtěl potvrdit propagandu Washingtonu, že Rusko obnovuje sovětské impérium tím, že si kromě Krymu znovu přivlastní i Donbas a Doněck. Za třetí, západní ruská inteligence má větší důvěru v Západ než ve svou vládu. Za čtvrté. Atlantičtí integrátoři si přejí být raději součástí západu, než být spojenci Číny. Za páté. Kreml si myslí, že když se bude nadále držet při zemi a bude otevřený spolupráci se západem, všechny potíže se vyřeší. Za šesté. Rusko zná hrůzy války a chce se jí za každou cenu vyhnout. A za sedmé. Ruští oligarchové a miliardáři potřebují být se Západem za dobře, počítají s ním jako s útočištěm pro své nakradené bohatství. Všechny tyto důvody jsou v rámci možností rozumné. Problém je, že všechny tyto důvody ignorují skutečnost, že Rusko je nepřítelem, kterého si Washington vybral. Rusko je nepřítel, který ospravedlňuje roční rozpočet amerického vojensko-bezpečnostního komplexu ve výši jednoho tisíce miliard dolarů. Rusko je nepřítelem, který posiluje pozici Washingtonu v NATO a jeho evropském impériu. Rusko je nepřítel, který udržuje Washingtonem zneužívané americké obyvatelstvo k loajalitě vůči vládě, která ničí americkou svobodu. Rusko je nepřítel, který může být spolu s Čínou obvinován z každého selhání Washingtonu. Jak může Kreml nevidět, že nepřátelství americké elity vůči Rusku je tak ohromující, že prezident Trump byl konfrontován s Russia Gate, CIA, FBI a Ministerstvem spravedlnosti, za pouhé prohlášení, že hodlá obnovit normální vztahy s Ruskem? Normální vztahy s Ruskem jsou nepřípustné do té míry, že prezident Spojených států byl v ukradených volbách odvolán z funkce poté, co selhaly vykonstruované pokusy o Russia Gate a Impeach Gate. K dovešení poučení pro všechny budoucí prezidenty, že normální vztahy s Ruskem jsou nepřípustné, jsou Trumpovi příznivci stíháni za účast na schromáždění na podporu Trumpa, schromáždění, které je nyní známe jako Trumpova spoura. 600 nevinných lidí je drženo ve vězení v rozporu s HB a Scorpus a právě podle prvního dodatku. Ani americká ústava je nedokáže ochránit. A to je vláda, o které si Kreml myslí, že se s ní může dohodnout. Bůh pomáhej Rusům i nám všem, protože provokace Washingtonu pokračují na cestě k válce. A teď totéž, ale z pohledu Jaroslava Bašty. Chtějí rusové válku s Ukrajinou? A pokud to nejsou rusové, kdo a proč? Ukrajinský ministr obrany Alexej Rezníkov v pátek 3. prosince řekl poslancům, že Rusko zahájí válku s Ukrajinou na konci ledna. Ukrajina R.U. zkoumala, zda Rusové chtějí válku, a pokud ne, kdo ji chce a proč. Pro začátek by bylo správnější říci: Ruská vláda, ale nemůžete změnit slova písně. Odpověď na tuto otázku ze slavné poválečné písně je aktuálnější než kdy jindy. A má minimálně dvě odpovědi. V Rusku říkají: Ne, nechtějí. Na Ukrajině a na západě se říká opak. Rusko soustředuje jednotky na hranici s Ukrajinou, aby zaútočil na sousední stát. Samozřejmě, že v Rusku jsou mezi odborníky a politiky horké hlavy, kteří věří, že válka je nevyhnutelná a proto je třeba nakopat do zadku Zelenského a jeho tým, aby jednou pro odstranili tento absces na těle bývalého ruského impéria. V Rusku ale naštěstí extremisté neprší a nesvítí a na rozdíl od Ukrajiny, kde sedí přímo na slunci, na ministerstvu zahraničí, ministerstvu obrany a v prezidentské kanceláři. Ukrajinský minister zahraničí slibuje Rusku rakve, náčelní generálního štábu sní o vstupu na rudé náměstí na palubě tanku a ukrajinský prezident nadále budí zájem západních médií a politiků o ruskou agresi, Kterou v hnutí ruských jednotek podél ukrajinských hranic vidí. Co se v Rusku hýbe sem a tam, je samostatná věc a o tom si povíme časem. Co je nyní zajímavé, je něco jiného. Položme si otázku ne zda bude válka, ale proč? Proč by Rusové šli do války s Ukrajinou? Zdá se, že axiom, že takovou válku by vyhrálo Rusko nikdo na západě a dokonce ani na Ukrajině nespochybňuje. Je pravda, že jeden málo známý plukovník ve výslužbě onehdy řekl, že po prvních kolech ruský Ivan pechne jako zajíc. To prohlášení necháme na jeho svědomí, pokud ho samozřejmě má. Jednoduše připomeňme, že Rusko vyhrálo čečenské tažení i přes neúspěšný začátek, že v Sýrii úspěšně operuje a že je na rozdíl od ukrajinské armády dobře vyzbrojené, dobře vycvičené a neustále v pohotovosti, což odlišuje ruskou armádu od sovětské armády, protože jednotky ruské armády se pravidelně účastní cvičení, což je v době míru jednou z hlavních podmínek připravenosti k bojovým operacím. Proto je vítězství Ruska, pokud by k takové válce došlo nespochybnitelným faktem. Co se ale stane po takovém vítězství, je už zajímavější otázka. Nebo spíše, proč by Rusko chtělo dobít Ukrajinu? Zkusíme zvážit všechny více či méně známé argumenty, které uvádí především tzv. ukrajinští experti. Čtyři důvody a jen jeden skutečný důvod. Za prvé, Rusko chce dobít Ukrajinu, protože bez Kieva, který byl duchovním centrem ruské říše, Nemůže být Rusko v současném stavu plnohodnotným impérium, říkají ukrajinští gaučoví strategové. Ten argument je nepravdivý ze dvou důvodů. Od té doby, co se Rusko stalo říší za Petra Velikého, Kiev nikdy nebyl duchovním centrem, nebo spíše byl jedním z těchto center. Ale hlavními centry říše byla Moskva a Petrohrad, kam přišli Gogol a Bulgakov. Ševčenko a Koroljov a stali se duchovními vůdci nebo velkými vědci. Dnes je Kijev centrem antirusismu, hlavní ideologie ukrajinského státu. Dobývat i za účelem získání protiruské Ukrajiny duchovně i kulturně jako součásti Ruska je proto v tomto smyslu přinejmenším hloupé a z praktického hlediska nevhodné, je jasné, že všichni tito Podoljak, Arestovič, Nicoj a Farion nikam nepůjdou, ale budou se plahočit tajně a za bílého dne, se s podporou a dotacemi západu. Kyjev už dávno není centrem ruské ideologie, ale spíše centrem protiruské ideologie. Kdo to potřebuje v této podobě? Za druhé, další argument gaučových strategů je ještě vtipnější. Říkají, že Rusko zaútočí na Ukrajinu, aby ji dobilo, aby urychlilo zprovoznění Nord Stream 2 a obecně ji pomstilo plynovou válku, kterou Ukrajina neustále vede proti Rusku už 30 let. Za prvé, pokud Rusko skutečně chtělo pomstit plynové války, nebo ještě lépe, pokud se chtělo zmocnit plynovodu, za který se Ukrajina 30 let modlí, mělo tak učinit před sedmi lety. Dnes, když byl vybudován Nord Stream 2, samotná pomsta nedává smysl. Ve skutečnosti je začleněna do Nord Stream 2. A nikdo, kromě samotné Ukrajiny, tento plynovod nepotřebuje. Ale válka s Ukrajinou, pokud by zahájilo Rusko, by mohla přesně ukončit využívání Nord Streamu 2 jako hlavní sankce západu v reakci na ruskou agresi. V tomto smyslu má naopak Ukrajina zájem na rusko-ukrajinské válce, protože by to vrátilo ukrajinský plynovod do původního požadovaného stavu. Na rovinu, Rusko určitě nemá zájem o válku s Ukrajinou o plynovod, protože v důsledku té války by mohlo přijít o svůj zbrusu nový nevyužívaný Nord Stream 2. Za třetí, dalším argumentem často uváděným v ukrajinských médiích a sociálních sítích je, že Rusko chce Ukrajinu, protože potřebuje její zdroje. No, otázka, která zde vystává, je především o jakých zdrojích mluvíme. Migranti, tedy lidské zdroje, v Rusku je podle různých odhadů už 2 až 3,5 milionu lidí z Ukrajiny, mnozí už dostali občanství. Pokud budou takové zdroje v budoucnu potřeba, nic nebrání Rusku je přilákat bez války. Pokud chcete mluvit o zemědělství slavné ukrajinské černozemě, které produkují bohaté úrody pšenice, slunečnice, tykve, zeleniny, vynikající chov dobytka a tak dále. Ne, skoro všechno je to pravda s výjimkou chovu dobytka, který je v současnosti na ústupu. Ale proč by to Rusko potřebovalo? Za posledních 10 až 12 let se Rusko nepostřehnutelně stalo jednou z nejvíce prosperujících zemědělských zemí na světě, Nejenže je zcela soběstačné v základních potravinách, ale také zásobuje světové trhy pšenicí a v některých dalších kulturách. A Ukrajina nemá žádné jiné zdroje, které v Rusku neexistují. V Rusku je několik desítek kát více lesů a dřeva než na Ukrajině. O plynu a ropě nemluvě, protože Ukrajina takové zdroje ve srovnání s Ruskem nemá. Rusko má železnou rudu a také ji vyváží v mnohem větší množství než Ukrajina. V této sekci zůstává ukrajinský průmysl, kdysi jeden z nejvyspělejších v Evropě. Ano, před 30 lety byla Ukrajina vesmírnou velmocí se svými továrnami v leteckém a automobilovém průmyslu, v Nikolajevu byly největší vojenské a civilní loděnice, ve Lvově vyráběly se televizory a autobusy, v Charkově turbíny, provodní elektrárny a tanky a tak dále. Problém Ukrajiny je ale v tom, že mnohé z toho jsou minulostí. Vesmírný průmysl, avionika a stavba lodí jsou téměř úplně zničeny, automobilový průmysl je zničen a letectví sotva dýchá. Jak a proč se tak stalo je samostatná otázka a psali jsme o tom několikrát. Jedna věc je jasná Ukrajina jako průmyslová velmoc, která nevytváří pro západ desky, ale produkty s přidanou hodnotou, tedy lodě, letadla a tanky, prakticky neexistuje. A v tomto smyslu po 30 letech nezávislosti to nezajímá nejen Rusko, ale ani západ. Navíc, pokud válka skončí vítězstvím Ruska, vítězná země bude muset splatit dluhy Ukrajiny, což je takových 70 až 80 miliard dolarů. A pokud vše, co bylo ukradeno, vypleněno a rozřezáno na šrot, musí být vráceno minimálně 200 až 300 miliard dolarů, což Rusko stejně jako Západ podle propočtu ukrajinských ekonomů nemá. Za čtvrté, zůstává jeden poslední důvod, který by se mohl stát základem války mezi Ruskem a Ukrajinou. Pokus Ukrajiny získat zpět Donbas silou. Tedy zjednodušeně řečeno, přechod z latentního občanského klidu na východě do aktivní fáze, tedy zahájení aktivních akcí ukrajinských ozbrojených sil proti civilnímu obyvatelstvu za použití těžké techniky. Začněte rychle a rychle prohrajte. V tomto případě bude Rusko samozřejmě nuceno vstoupit do vojenského konfliktu s Ukrajinou. Aby se vyhnulo humanitární katastrofě na Donbasu, kde již žije kolem půl milionu jeho občanů. Ale tady nezáleží jen na důsledcích takového jednání, ale také na jeho důvodu. Aby Rusko vstoupilo do války s Ukrajinou, musí Ukrajina zahájit vojenské akce proti civilistům. Neexistuje žádný jiný důvod k zahájení války, která by do ní mohla Rusko donutit. S pochopením všech negativních důsledků takového vývoje, západní sankce, izolace Ruska, kolaps projektu Nord Stream 2, ruští vůdci nedovolí Rusku stoupit do války, a to ani po obvyklých provokacích ukrajinských vojenských jednotek. Válka ze strany Ukrajiny pak musí začít vážně masovým vyvražďováním obyvatelstva. To je jediný způsob, jak donutit Rusko, aby použilo své ozbrojené síly k obraně Donbasu. To je dobře chápáno na Ukrajině, na Bankově a Gruševském, kde sídlí prezidentský kabinet a vláda země. Když tedy ukrajinský ministr obrany Alexej Reznikov v pátek 3. prosince před nejvyšší radou prohlásí, že Rusko zahájí válku s Ukrajinou na konci ledna, má zřejmě na mysli, že koncem ledna ukrajinská armáda očekává zahájení operace s cílem znovu dobít Donbas silou. Ukrajinské úřady si jsou plně vědomy všech těchto inherentně obludných úvah, které jsme citovali výše. Proto se plánují vypořádat tak či onak přeměnou občanského konfliktu vežhaví, aby rychle, nejlépe v brzkých hodinách, získali mezinárodní diplomatickou a vojenskou podporu západu, jinak je čeká hanebná porážka sil, po němž následuje odmítnutí vítěze podpořit poražené, tedy ještě větší zmar a zbídačení země s nepředvídatelným povstáním lidu proti vládě a roztříštěním možného státu. A v tom, jak se nám zdá, leží hlavní naléhavý úkol ukrajinských úřadů. Jak získat od západu záruky podpory v případě, že by sama Ukrajina, porušující všechny své mezinárodní závazky, včetně minských dohod, zahájila válku na Donbasu, v důsledku čehož by se občanský konflikt změnil v rusko-ukrajinskou vyhlazovací válku? Tento posterní motiv ukrajinské vlády, která chce západu vnutit záruky své ochrany, západní politici dobře chápou. Proto nabádání Viktorie Nulandové a několika dalších méně známých západních politiků ukrajinským vůdcům, aby jednali s Ruskem a navázali dialog. Problém je v tom, že ukrajinské úřady se v důsledku vlastních chyb a neschopnosti ocitnou v takovém politickém, zahraničně i vnitropolitickém a ekonomickém stavu, kdy jedinou cestou k vyřešení všech nebo téměř všech problémů státu, který je v historické slepé uličce, je vést krátkodobou válku, i když je prohraná, z čehož západ viní Rusko a ještě jednou dá peníze Ukrajině na odstranění následků války. Pro ukrajinské úřady je hlavní, že taková válka by měla být krátkodobá a omezená na Donbas. Následující dva měsíce ukážou, zda Zelenský a jeho okolí dokážou překonat toto pokušení ke rychlé nápravě. Samozřejmě v uvozovkách rychlé nápravě. A ještě jednou Jaroslav Bašta. V letošním roce překročilo hranice Evropské unie přes 80 tisíc nelegálních migrantů z nejchudších států Afriky a Ázie píše Jaroslav Bašta v komentáři pro první zprávy s titulkem Od čeho odvádí pozornost migrační krize na hranicích Běloruska? Přes 70 tisíc z nich využilo služeb pašeráků, lidí na ně napojených, humanitárních politických neziskovek. Zbytek se nechal zlákat slibem zástupců běloruského prezidenta Lukašenka, že je po tajných stezkách v lesích a bažinách převedou do Evropské unie. Ovšem všechny tři státy sousedící s Běloruskem považují tuto nelegální migraci za akt hybridní agrese. Obsadili hranice armádou, zabraňují migrantům ve vstupu, zatýkají je, internují a vracejí zpět k Lukašenkovi. Polsko dokonce preventivně obsazuje vojskem své hranice s Ukrajinou pro případ, že by se tam migrační proud přesměroval. Na jihu Evropské unie zatím nikdo žádná omezení pašování lidí nenařídil a neprovádí, přestože nápor je tam desetkrát silnější. Naopak na severovýchodě se z těch pár tisíc zájemců o evropský blahobyt propagandisticky dělá ohrožení liberální demokracie a nebezpečná forma hybridní války, za kterou prý Ruská federace. Migrační krize na běloruských hranicích má podle propagandistů NATO odvést pozornost od příprav ruského útoku na Ukrajinu, vedeného nejen z východu a jihu, ale také ze severu z Běloruska. Dokonce jsou veřejně publikovány mapy, na nichž vedle dislokace ruských a běloruských armádních jednotek jsou i směry chystaného útoku. George Friedman ve své analýze světa, který přechází od monopolarity k multipolaritě, čímž jemně opisuje konec nadvlády USA, tvrdí, že NATO je špatná aliance ve špatný čas. Má plnou pravdu, protože se již i v propagandě dopouští nelogických a nesmyslných tvrzení. Pokud by totiž Ruská federace opravdu chtěla obsadit východní Ukrajinu, Udělala by to podobně jako v Jižní Osety či na Krymu, rychle, efektivně, dříve, než by někdo mohl napadené zemi pomoci. Proto to poslední, co by si plánovači útoku přáli, by byla přítomnost cizí armády v bojovém postavení na ukrajinské či běloruské hranici. Přesně tohle se ale kvůli migrantům na běloruských a ukrajinských hranicích stalo. Takže běloruská migrační krize a strašení ruskou agresí má naopak zamaskovat něco jiného, daleko závažnějšího. Permanentní válečná hrozba, případně vlastní malá vítězná válka, představují historicky nejosvědčenější a proto nejpoužívanější způsob, jak odvést pozornost od nejzávažnějších problémů ve vlastní zemi. Můžeme si je spočítat: pandemie, energetická krize. Léta nevýdaná inflace a celkový úpadek ekonomiky plus postupná likvidace střední třídy to všechno jsou téměř neřešitelné potíže, které vedení EU vyvolalo ve všech svých členských státech. To se v evropských dějinách obvykle nakonec vyřešilo ozbrojeným konfliktem vnějším nebo vnitřním. Proto se daleko více bojím politických a sociálních důsledků Green Dealu a velkého resetu Klauze Švába, než války NATO s Ruskou federací. Následující otiskl hlavní denník SK. Jeho českou verzi pak Pocket 24, ale objevilo se to i jinde. Titulek musí vyvolat pobavený úsměv na tváři, třeba vojáků, a škodolibí nepochybně větší než velké části občanů. Hlídali a ukradli jim stíhačku. Ve středozemním moři zmizely trosky havarované britské stíhačky F-35. F-35B je nejdražší americký víceúčelový stíhací bombardér vyvinutý americkou společností Lockheed Martin. Tato úprava v sériové výrobě stojí 108,1 milionu amerických dolarů a zároveň je považována za méně spolehlivou než obvyklá F-16. A také podle autoritativního amerického časopisu National Interest, pokud jde o většinu technických a bojových vlastností, je dokonce horší než ruský SU-35S generace 4++. Britský novinář zveřejnil video stíhačky F-35 tamního letectva. K incidentu došlo 17. listopadu, kdy z letadlové lodi Queen Elizabeth ve středozemním moři odstartovala nejnovější stíhačka. Soudě podle záběru se letadlu nepodařilo zrychlit pro vzlet z paluby. Pilotovi se podařilo katapultovat a letadlo se potopilo. Trosky F-35 havarované ve středozemní moři, ukradla neznámá země. Pokusy britské armády vytáhnout z vody trosky havarované stíhačky F-35 skončily velmi vážným skandálem. Při ponoření bezpilotního podvodního plavidla se ukázalo, že většina trosek prostě zmizela neznámo kam. Před časem se objevily informace, že se do této oblasti mohla přesunout ruská ponorka projektu Varšavianka, kterou lze radary obtížně zachytit. Nutno dodat, že se jedná o diesel-elektrickou ponorku. Britská armáda monitorovala dno středozemního moře v okruhu jedné námořní míle. Nepodařilo se jí však najít trosky havarované stíhačky F-35 – Malé úlomky se nacházejí poblíž místa havárie bojového letadla páté generace, ale velké části trupu, včetně palubních systémů, letových záznamníků a zbraní zmizely. Momentálně není známo, která země by se mohla zmocnit vraku britského bojového letadla. Pro Londýn to však představuje velký skandál, protože Rusko i Turecko by mohli získat přístup k troskám stíhačky – ačkoliv oficiálně ruská strana o to zájem neprojevila, jelikož technologie stíhačky F-35 již byla zveřejněna. Britské a americké námořnictvo se stále snaží vyzvednout trosky F-35B, které spadly do středozemního moře. Americká armáda zároveň zdůrazňuje, že je důležité udělat to předtím, než Rusko najde trosky. Podle amerického brigádního generála Simona Dorána se Rusko může pokusit získat potopené trosky britské stíhačky F-35, aby mělo kritický přehled o vyspělé technologii. Ujistil však, že ji najdou první. Podle amerického analytika Andrew'a Korybka je středozemní moře většinou pod kontrolou NATO. Je nereálné si představit, že Rusko bude schopno v úplném utajení poslat ponorku k potopené stíhačce F-35, nějakým způsobem získat užitečné informace a uniknout před pronásledováním, aniž by to vyvolalo mezinárodní konfrontaci. Ale i historie učí. Nebylo by to poprvé, co se Rusové pokusili ulovit stíhačku na to, která spadla z letadlové lodi. Sovětský svaz se snažil vyzvednout trošky letadla F-14 Tomcat, které 14. září 1976 spadlo z letadlové lodi John Fitzgerald Kennedy, poté co selhali řídící systémy letadla a pilot se musel katapultovat. V té době se John F. Kennedy nacházel v blízkosti severních ostrovů u Skotska, relativně blízko sovětského pobřeží. Zvláštní hodnotu pro Sověty měla tehdy AIM-54 Phoenix, nejnovější střela vzduch vzduch dlouhého doletu umístěná na F14. Vrak Tomketu objevila výzkumná jaderná ponorka amerického námořnictva N81. Posádka informovala, že potopená stíhačka předtím prošla velmi vážným průzkumem provedeným Sovětskou stranou. Její trup byl dost poškozený a zapletený do rybářských sítí, které tam teoreticky neměly být, zejména v hloubce, kde byla F-14 potopena. Zpočátku raketu nedokázali najít, ale nakonec ji našli a vyzvedli. Takže na závěr jen dodám, proč jen já si po přečtení této zprávy položil otázku. Z jakého důvodu jsem si vzpomněl na starší český film Pišná princezna? A v zápětí jsem na to přišel. Našli ji, moji rádcové, našli, našli. Nenašli. A na řadě je něco, co lze považovat za následek hitu posledních dvou let. V Evropě o víkendu kvůli restrikcím demonstrovali deseti tisíce lidí. Tuhle zprávu prosím vydala Četka. Stále přísnější protiepidemická opatření v mnoha evropských zemích přivedla o víkendu do ulic desetitisíce lidí, kteří s restrikcemi nesouhlasí. V pátek dění předznamenaly násilné střety mezi demonstranty a policií v nizozemském Rotterdamu, kde se část města změnila v bitevní pole. Ve Vídni po oznámení vlády o celostátní uzávěře a povinném očkování v sobotu dorazilo do centra 40 000 lidí. V Bruselu v neděli protestovalo 35 000 lidí proti covidovým pasům a policie tam zasáhla slzným plynem a vodními děly. Nepokoje v Rotterdamu, kde policie v obavě o vlastní bezpečnost začala střílet do davu a zasáhla tři lidi, Označil starosta města Ahmed Aboutaleb za orgie násilí. Demonstranti v centru města zapalovali ohně, házeli na policisty kamení a dělobuchy. Bezpečnostním složkám se podařilo obnovit pořádek až v noci na sobotu i s použitím vodního děla a zatčeno bylo pět desítek lidí. Kvůli násilnostem v Rotterdamu organizátoři zrušili plánovanou sobotní demonstraci v Amsterdamu. I přesto se nakonec sešlo několik stovek lidí, jejich protest byl klidný. V noci na neděli ale nizozemská policie zatkla 28 lidí na několika dalších demonstracích proti koronavirovým restrikcím. Situace byla nejvypjatější v Hagu, kde utrpělo zranění pět policistů, jeden z nich vážná. Bezpečnostní složky zasahovaly také proti menším schromážděním ve městě Urk a ve dvou městech v jižní provincii Limburg. Ve Vídni svolala protest Svobodná strana Rakouska FPE, která postup vlády proti pandemii dlouhodobě kritizuje. Úřady původně počítali s tím, že se do protestu zapojí asi 15 tisíc lidí. Nakonec jich bylo bezmála 40 tisíc. Bylo mezi nimi i množství pravicových extremistů, příznivců nově založené strany skeptiků vůči očkování MFG, lidé, svoboda, základní práva, či ksenofobního identitárního hnutí Rakouska, IBE. Protest ve Vídni probíhal až na výjimky klidně, policie zatkla desítku lidí. Ministr vnitra Karl Nehammer ostře kritizoval, že mnoho demonstrantů použilo na transparentech a na oblečení symboliku upomínající na nacistickou diktaturu. Lidé nosili žluté hvězdy s nápisem neočkovaný a na plakátech byla hesla jako takto v roce 1938 začalo nebo konec fašistické diktatury. Další demonstrace se uskutečnila v neděli v Hornosaském Linci. Horní Rakousko patří ke spolkovým zemím, kde je aktuálně epidemická situace nejvážnější. Také do Lince dorazilo na manifestaci mnohem více lidí, než úřady předpokládaly zhruba 6 tisíc. Vysokou účast měl i nedělní protest v Bruselu, kde se do pochodu s názvem Společně za svobodu zapojilo na 35 tisíc lidí. Někteří účastníci demonstrace během pochodu z centra města k unijním institucím házeli na policisty dělbuchy. Ti zasáhli vodními děly a slzným plynem. Podle organizátorů bylo hlavním cílem ukázat nesouhlas se zpřísňováním protiepidemických opatření, včetně těch, která požadují předkládání covidových certifikátů v restauracích, barech a na dalších místech. Na té zprávě z Četky je zajímavé sledovat, jak jsou nálepkováni ti, kteří tomu hlavnímu a neomylnému proudu nevoní. Extremisti, xenofobové, násilníci a tak dále. To je hod ta dobrovolná vakcinace. A když si ji nedáte, tak máte smůlu, a po umytí vodními děly vám tu poslední dávku dá policie. V Rotterdamu policie, prý v obavě o vlastní bezpečnost, začala už ty dávky testovat. A ze stejného ranku je komentář Defense: Zdravotníci jsou na vás lidé zlí. Proberte to s doktorem Kupkem. Zdravotníci jsou konsternováni, že jsou na ně lidé protivní a neprokazují už jim tolik respektu, jak byli zvyklí. Já vím proč. Jděte se zeptat pana Mudr Milana Kubka. Česká lékařská komora je samozprávná profesní organizace lékařů. Doktor Kubek se soustavně prezentuje jako zástupce všech zdravotníků. Ačkoliv z titulu své veřejné funkce zastupuje toliko lékaře združené v České lékařské komoře. Nevím o tom, že by ho zástupci dalších zdravotních profesí zmocnili k tomu, aby hovořil za ně. Je to zhruba stejné, jako by předseda Soudcovské unie hovořil jménem obhájců i žalobců, protože se přece také při výkonu práce nacházejí občas ve stejném baráku. Je zvláštní, že si toho nepovšiml nikdo z těch zdravotníků, za které tak často hovoří a neměl potřebu se proti tomu ohradit. A ještě zvláštnější je, že se proti tomu nevymezili konzumenti médií. Média jsou si zřejmě vědoma toho malého problému a tak bývají mediální vystoupení doktora Kubka naaranžována tak, že nejde jednoduše rozeznat, kdy hovoří odborář Kubek, Kdy předseda České lékařské komory Kubek a kdy občan Kubek? Naštěstí si většinoví konzumenti médií z nějakého důvodu přestali pokládat otázku, z jaké a proč na ně mluvící hlava hovoří, a příliš se soustředí na to, co mluvící hlava říká. Nejvíce znepokojující ovšem je povýšený způsob, jakým pan Kubek své názory prezentuje, ať už v té chvíli mluví za kohokoliv. Kupková vyjádření se vyznačují tím, že kulantně řečeno, pan doktor má mimořádně vyvinutou analytickou fázi na úkol všeho ostatního. Dovede tedy obsáhle popsat, co není správné, co je špatně a jaké všechny pohromy to vyvolá, ale nikdo od něj nikdy neslyšel, co s tím tedy dělat, kromě jediné výjimky. Zdá se, že většinu problémů v kupkově světě lze vyřešit lockdownem. Doktor Kubek zásadně neuvádí žádná fakta nebo čísla, o které by své úvahy opřel, protože se rozhodl, že vizionář jeho formátu nemá nic takového zapotřebí. Jeho veřejné projevy jsou pokaždé jako přes kopírák. Na ulici stojí jakýsi načepířený křikloun s respirátorem, ve kterém má stačnou zhruba polovinu hlavy, Protože se nachází venku a respirátor by mít nemusel, ale zřejmě pokládá za nutné demonstrovat odpovědný přístup. A vykřikuje kompiláty různých hesel, například: Lékaři padají na hubu a lidé si chodí kupovat biomerkev, něco se omezit musí, nic se nedodržuje, šest očkovaných milionů Čechů je rukojmím dvou neočkovaných milionů českých občanů, můžeme závidět Rakušanům jejich odvážné politiky. Není správné, že se na řešení epidemické krize nepodílí spravedlivě celá společnost, kultura prakticky neexistuje, živnostníci mají měsíce zavřeno, děti nechodí měsíce do školy, ale fabriky jedou, jako by se nechumelilo. To je chyba. Pokud jde o názory samotné, je kubek dobře předvídatelný. Když je epidemie na vzestupu, požaduje lockdown, protože jinak zdravotnictví skolabuje. Pokud je epidemie na ústupu, požaduje, aby se nerozvolňovalo, protože jinak zdravotnictví skolabuje. Téměř vždy tak od doktora Kupka uslyšíme, že hrozí krize, kolaps a naprosté zhroucení. Frekventované používání těchto slov panem Kupkem má za následek, že prošla inflací. Až tedy dojde na nějaký skutečný kolaps, krizi a naprosté zhroucení, nezbude nikdo, kdo tomu bude věnovat pozornost. Jakákoliv polemika s doktorem Kubkem není možná, protože není s čím polemizovat. Doktor Kubek nemá myšlenky, ale pouze jakousi sadu výkřiků a sloganů. Polemika s doktorem Kubkem není dokonce ani přípustná, vys případ redaktora Novy, později primi Suchoně, který nestrávil Kubkovo povykování a vymezil se proti němu, aby následně dostal padáka. Od té doby nabil doktor Kubek dojmu, že může svou verbální agresivitu vůči veřejnosti stupňovat a také tak činí, přičemž zejména v poslední době s něj cítím rostoucí přezíravost, což je, myslím, vlastnost, která by lékaři neměla být vlastní, byť se v tomto případě jedná spíše o odboráře a funkcionáře než o lékaře. Z projevu pana Kubka mám intenzivní pocit, že občané a nezdravotnická veřejnost představují něco jako obtížný hmyz, který útočí na zdravotníky, protože jsou to neustále nemocní, chrechlající, smrkající pasoči a kulichové. V delším časovém horizontu však Muder Kubek už tak dobře předvídatelný není. Poměrně známý se v poslední době stal jeho mediální výstup z roku 2009, týkající se vakcinace proti prasečí chřipce. Tam se Mudr Kubek vyprofiloval jako hardcore antivaxer. Dějiny snad omluvili toto soudruhovo dávné drobné ideologické zakolísání, ale já tento názorový veletoč metabolizuji poměrně pomalu. Iber sestřička Martina Šochmanová, předsedkyně České asociace sester, si v poslední době hořce stěžuje na rezervovaný přístup části veřejnosti k zdravotnickému personálu. Na druhé straně ani ona necítí potřebu se nějak vymezit proti mediální rozpínavosti IB e Artsta Kupka a nechává ho kácet v jejím lese, přestože sester je asi dvakrát více než lékařů a troufám si tvrdit, že zátěž plynoucí dílem z hrozivé pandemie, dílem z opatření proti ní, leží především na jejich bedrech. Pokud by tedy měla v prým tajmu kvákat nějaká orespirátorovaná hlava o vytížení zdravotníků, tak je to ta šochmanové. Veřejnost by si měla místo kupkova pokřikování povšimnout – že míra prostituce lékařů se zdravotně policejním establishmentem ve skutečnosti není nijak vysoká. Lékařů je asi 50 tisíc, ale do médií se kolem dokola vyjadřuje jen zhruba 10 z nich. Zjevně se zde uplatňuje známý poznatek o akustice prázdného sudu. Modus operandi doktora Kupka demonstruje také jeho hurá akce z loňského října. Kdy vyzýval k návratu české lékaře pracující v cizině? Kubek si sice našel čas na dělání PR a jeho dramatické výzvy k návratu odvysílal dokonce několik zahraničních televizí, ale vůbec se neobtěžoval dohodnout právní rámec, ve kterém by měli krátkodobě navrátivší lékaři pracovat. Samozřejmě, té organizační činnost tím se nelze nijak zviditelňovat a dojít z ní mediální kapitál. Tak proč to vůbec dělat? Celá kupková akce s repatriací lékařů tak skončila naprostým fiaskem, což média blahoskloně přešla. O celkové akceptaci mudr kupka na nejvyšších místech hovoří fakt, že ačkoliv docházelo k frekventovaným výměnám na pozici ministra zdravotnictví a kontinuální obměně různých poradních těles, Žádný zdravotnictví leadership dosud neprojevil zájem o rozsáhlé protipandemické výrobičské know-how doktora Kupka, který se spolu s dalšími podobně exotickými experty ocitl v izolaci podobně jako Fleger, jeho kocourmícík nebo Václav Hořejší. Odborné aktivity doktora Kupka se tak koncentrují do Jerk Circle Johna Snowa. Kde asi berou každého? Každopádně, pokud by se kubek do boje s pustil stejně vehementně, jako do sebe prezentace v souvislosti s ním, pravděpodobně by vymizel nejen COVID, ale všechny infekční nemoci. Nevím, jak jste na tom vy, ale já chlebíčky ani sušenky zdravotníkům nosit nebudu, ne, ne. S každým dalším vyjádřením pana Kupka v médiích se v mé mysli zdravotníci posunou na pomyslné stupnici prestiže povolání o malý kousek dolů směrem k pásmu disrespektu a pohrdání, kde se přinacházejí například strážníci. A bude to tak dál, dokud se ho nezbaví nebo v něm nevyvolají sebereflexy do té míry, aby přizpůsobil své vystupování míře respektu, kterou očekávají. Nebo mu alespoň nešlehnou něco za sklídnění. Pan Kubek je všechny sebou stahuje do bahna své demagogie a mediálních a politických ambicí, dělá si z nich rukojmí a kompas ve své COVID show. A oni se nijak zvlášť nebrání. Tak se teď nesmí divit, že se jim to vrací odinut. A nakonec, jako poslední příspěvek, jsem si nechal něco z naší komunální sféry. Pořád se něco děje a tak, když skončil jedny volby, kvapem se blíží další. Tentokrát ty komunální. Jak to zpívá Jarek Nohavica? Ostravo, ostravo, město mezi městy, hořké moje štěstí. Ostravo-Ostravo černá hvězda nad hlavou. A tak tu mám něco pro ostraváky, ale nejen pro ně, protože chování těch našich politiků, a jak je vidět i těch na komunální úrovni, je stále stejné, respektive stále odpornější a jdoucí proti zájmům občanů, kteří jsou v dosahu jejich působnosti. Tak dávejte pozor. 10. listopadu tohoto roku tedy roku 2021, navrhl primátor Tomáš Macura za ano zastupitelům schválit, že vodu v Ostravě bude od roku 2025 dalších deset let prodávat koncern Veolia a 40 zastupitelů toto schválilo. Ryba smrdí od hlavy nebo je vše křišťálově čisté? Schválení prodloužení smlouvy koncernu na programu jednání zastupitelstva nebylo. Bylo skryto pod název Technická a ekonomická analýza zajištění provozování vodárenské infrastruktury v majetku statutárního města Ostrava po ukončení koncesní smlouvy. Chytré a rafinované. Kolik občanů přijde na jednání o analýze? Komise pro životní prostředí, poradní orgán Rady města, jednala o analýze v uvozovkách analýze 2.11. od 15 hodin a nevydala stanovisko. Rada o této opět v uvozovkách analýze jednala také 2.11. ale již od 9.31 a rozhodla bez stanoviska komise. 11 členů rady projednalo, a vybralo za 48 sekund z pěti variant, že prodloužení prodeje vody přes koncern o 10 let bez výběrového řízení je to nejlepší a to doporučili schválit zastupitelstvu. Zastupitel Kubín navrhl stáhnout tento bod z jednání a požádal o srovnání varianty ekonomiky prodeje vody přes koncern s variantou, kdy prodej vody ovládá město. Jeho návrh byl zamítnut. Místo důkazů se stal terčem verbálních útoků. Zastupitelé za Ano, KDU, Piráti, Ostravak, ODS pak schválili, že prodej vody bude do roku 2035 v rukou koncernu. Prohlasovali i tři členové rady. Kteří sedí v představenstvu koncernem ovládané provozní společnosti Ostravské vodárny a kanalizace AS, ve zkratce OVAK. A pan Macura je předseda představenstva OVAKu. Zástupci Pirátů a Ano v Ostravě jednají proti veřejným prohlášením vedení svých hnutí anebo dokazují, že prohlášení vedení hnutí Ano a Piráti jsou prázdné, PR fráze. K ohlupování občanů před volbami. A jen pro doplnění: Tuší někdo z Ostraváků, jaký zisk má francouzský koncern z vody v Ostravě? Koncernem ovládané Ostravské vodárny OVAK vyinkasovali od občanů Ostravy za období 1998 až 2020 zisk téměř 1,5 miliardy. Z celkového rozděleného zisku v dividendách koncern vyinkasoval cirka 50 To znamená, že téměř 750 milionů, které lidi zaplatili v ceně vody, neskončilo v obnově trubek, ale v cizině. V cizině přitom lidé žádnou vodu neodebrali a město tam žádné trubky nevlastní. A aby někdo neřekl, že to číslo 1,5 miliard je poněkud nepřesné, tak jej upřesním. Celkový zisk OVAKu dosáhl výše 1 miliardy 492 milionů 840 tisíc korun českých. A já si jen na závěr dovolím otázku. Kdo z ostáváků ví, že se tohle stalo? Za podklady Děkuji inženýru Radku Novotnému z nadačního fondu Pravda o vodě. No a to je pro dnešek už všechno, Néb čas se naplnil. Od mikrofonu monitoru Studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. A ve čtvrtek zase. Nasledanou.